Němcová z ODS politický výbuch emocí v přímém přenosu. Co se to s paní předsedkyní ODS stalo? Stačí, aby promluvila lvice Kateřina Konečná a z Němcové se rázem stává rozháraná karikatura političky. Směs uražené maturantky, která nebyla pozvána na večírek, a nervózní úřednice, co tuší, že kontrola brzy odhalí, co všechno se zametalo pod koberec. Její výstupy působí, jako by právě ztratila kontrolu nad vlastními emocemi i soudností. V jednom kuse se vzteká, očividně se dusí vlastním strachem a přitom se tváří, jako by to byla ona, kdo tu má morální výšinu. Jenže ta výšina připomíná spíš nestabilní stoličku na rozpadajícím se molu. Stačí jedno ostřejší slovo od Konečné a Němcová málem skončí v bahně. Působí to, jako když si někdo v politickém divadle spletl roli důstojné reprezentantky lidu s rolí žárlivé vedlejší postavy, která hází scény, protože hlavní hrdinka má delší potlesk. Místo argumentů nabízí grimasy, místo faktů fňukání. A čím víc se snaží vypadat silně, tím víc je vidět ta zoufalá nejistota. A nejhorší na tom je, ona snad opravdu věří, že to zvládá. Přitom zvenčí to působí jako tragikomedie. Jakási směs starých naučených frází, toporných výpadů a nervozity, která prosakuje každým pohybem. Tváří se jako pevná hráz, ale my už vidíme ty praskliny. A ona ví, že když ta hráz povolí, už se nedá nic zachránit. Smějeme se, protože je to absurdní. Smějeme se, protože tohle není státnice, tohle je karikatura politiky v podání paní Němcové. Možná by bylo lepší, kdyby si místo dalších tiskovek pořídila deníček. Tam by si mohla v klidu popsat, kdo jí dnes ublížil, kdo měl hezčí odpověď než ona a proč svět není spravedlivý. A nám by konečně dala pokoj.